panoramatický záznam. TurboCAD umožňuje vytvářet panoramatický záznam vytvořeného 3D prostoru, který si uživatel následně prohlíží v programu QuickTime Player. Pro vytvoření záznamu musíme mít vytvořenou scénu, použitou perspektivu a kvalitní renderování v módu Lightworks. Perspektiva se aktivuje ve vlastnostech kamery. V připraveném prostoru zadáme nebo vybereme pohled s perspektivou. Pohled vyrenderujeme. Nyní použijeme funkci filmu. Funkce nalezneme také v menu Zobrazit kamera filmy. Nejprve nastavení filmu. Můžeme vyplnit informace k filmu. Kliknutím na ikonu více zobrazíme možnosti pro panoramatický záznam. Nyní použijeme funkci Vytvořit panoramatický film. Program vyzve k uložení tvořeného filmu. Film se začne vytvářet. Po vytvoření záznamu se zobrazí informace o ukončení. Potvrdím. Vytvořený záznam otevřeme v programu QuickTime Player. Zde se pomocí pohybu myši pohybujeme v 3D modelu. Otáčíme se kolem pohledového bodu. Můžeme se také přibližovat a oddalovat pomocí tlačítek plus a minus. Dále můžeme pohled zvedat nahoru a dolů.